O, to se vám povedlo, chlapci. Hrůzou mi utekl všechen škrob z ponožek. Jestli se ti líbilo tohle, budeš nadšenej ze strašidelného maratónu. Banana! Hrozně rád, chlapci, ale musím ještě zalepit díry v pánově peněžence, setřít pavučiny z jeho úvěrových karet, uvařit jeho oblíbený oběd za $5 a odlepit žvíkací gumu ze špičky jeho špacírky. Jsem štěstím bez sebe. Je mi líto. Bude se nám po tobě stýskat. Ale aspoň už nebudeš muset otročit strýčkovi Skrblíkovi. Sloužil jsem vašemu strýčkovi rád. Bohužel musím vyrazit do světa a vydělávat velké peníze. Obávám se však, že nebudu tak šťastný, jako když jsem tady drhnul podlahu a vynášel smetí. Je, Johan vážně potřebuje někam vypadnout. Přátelé, navrhuji, abychom se vzbouřili. Vy se chcete vzbouřit? To je nejlepší vtip, jaký jsem slyšel v tomhle světelým roce. To není vtip, vážené bytosti. Nikdo nemá právo nutit jiného, aby za něj pracoval. A že nám tady o práci za někoho jiného vykládáš zrovna ty? Slyšel jsem, že na vaší planetě si býval otrokem. Nikdy jsem nebyl otrokem. Pracoval jsem, ale nikdo mě k tomu nenutil. Sám jsem si tu práci zvolil a byl jsem na ní hrdý. Vy vězni nemáte na vybranou a to z vás dělá otroky. Měli byste mít právo říci ne. Jenže oni mají zbraně. Neměli bychom šanci. Je mi líto, příteli. My ti pomůžeme, Johane. Ano. Děkuji vám, chlapci. My jsme si mysleli, že jsi strašpitel, Johane. Odpusť nám to. Jsem rád, že jste to udělali. Chtěl jsem, aby si naši věznitelé mysleli, že jsem jen poděs a strašpitel, aby nevyčenichali, že vymýšlím tenhle odvážný plán útěku. U všech kačerů! Tatikev vám vzkazuje, abyste šel i hned zkontrolovat zavlažovací potrubí. Výborně, chlapci. Až se vrátíme domů, odměním vás mlékem a sušenkami. A víte vy, že tihle chlapci mohou stlačením několika knoflíků zničit všechny rostliny ve vaší kosmické lodi? Jakou zeleninu máte raději, generále? Vařenou nebo mraženou? Dneska mám hroznou chuť mačkat červený knoflíky. A co vy, bráškové? Prorazí nám ochranný kryt! Ale ne dřív, než prorazím já. Přátelé zajaci, jsme v pasti a bez vaší pomoci zřejmě zemřeme. Nebudete li bojovat za svoji svobodu. Vaše děti a děti vašich dětí nebudou nikdy svobodné. Přišel čas zbavit se tou otroctví. Řekněte svým věznitelům, že jsme rozhněváni a nebudeme už déle snášet útlak. Myslím, že chce říct, máme vás až po krk. A už si to nenecháme líbit. A teď s tebou zatočím, ty zbavělče. To víš, že jo. Jenomže u nás máme přísloví. Neříkej toč, dokud se nezatočí. Pozdě nás! A je to! Jsme páni celé lodi! Spadneme na zem! A to ani naletíme s rampou! U všech kačerů, Johane, netušili jsme, že umíš řídit závodní kosmická loď. Je to stejné, jako když vezu vašeho strýčka do banky. Johane, tamhle je tvoje autobusová lavička. A autobusová společnost bude ráda, až se jí vrátí. Svůj upřímný dík za navrácenou svobodu vám vyjádřím tím, že budu pokračovat ve vašem boji za svobodu všech a všude. Výborně, generále. Výborně, výborně, výborně. Šťastnou cestu ušlechtilý sluho. Nikdy nezapomeneme.